Na naší demoploše vám ukážeme technologie, které autonomně řídí stavební stroje. Seznámíme vás s technologiemi, které využívají satelitní navigaci, řízení totální stanicí i klasickou laserovou nivelaci. Takže autonomní rypadlo, který je opravdu už pro fajnšmekry, je stroj, který pracuje bez lidské obsluhy. Je to úžasná záležitost, jste schopni velice jednoduše a intuitivně tento stroj nastavit a spustit. Operátor si veme tablet, zapne aplikaci, v té aplikaci si vybere tu požadovanou stavbu, kde ten autonomní stroj má pracovat, vybere si ten autonomní stroj, zadá virtuální plot, kde by ten autonomní stroj měl pracovat, zadá požadavky na tu autonomní práci, u našeho rypadla třeba vykopat rýhu pro kanalizaci, aktivuje tento stroj, stroj se rozjede, najede do pozice a začne pracovat do té doby, než ten pracovní úkon ukončí. Máme tady k dispozici dozer, který je vybavený automatickým směrovým řízením a současně i válec, který také je vybavený směrovým řízením. Dozer vybavený duální GPS nivelací, kde GPS antény jsou umístěny na střeše stroje, je vybavený i automatickým řízením směru pojezdu. Tato funkce zajišťuje přesné překryvy pásů a zvyšuje produktivitu stavebního stroje. Pokud stroj pracuje ve svahu, zajišťuje to, že nesklouzáváte směrem dolů a držíte furt stejný a správný směr. Strojník neovládá směr pojezdu rukou, má zvedlé ruce a přitom krásně vykrouží zatáčku. Na naší demoploše máme poloautonomní zemní válec, který je vybavený nivelačním systémem Earthworks. Práce s ním je prakticky obdobná jako s autonomním systémem, akorát v něm musí sedět člověk, který zajišťuje kontinuální kontrolu nad tímto systémem. Zadáváte práci úplně stejně jako u autonomního stroje, sledujete jenom průběh těch prací a jste taková pojistka, kdyby se něco stalo, abyste ten stroj zastavili. Poloautonomní zemní válec využijou všechny firmy, které se zabývají výstavbou liniových staveb, jako jsou například dálnice, popřípadě stavíte nějaké velké průmyslové areály, kde musíte odpůtnit velké plochy. Zajímavou novinkou u nivelačních systémů, který se instalují na rypadla, je možnost propojení tohoto systému s lidarem, který je umístěný na výložníku stroje. Tento skener vám umožňuje mapovat probíhající práci, ale současně i zaznamenávat jakýkoliv objekty, které na té stavbě jsou. Během práce odcházejí informace ze skeneru na cloud, kde jsou vyhodnocovány a z kterých je následně vlastně zpracováván 3D model terénu, popřípadě objektů, které jsou sledovány. Při výkopových pracech dochází ke škodám, kdy strojník může překopnout nějaký kabel, poškodit nějaké vedení. Aby se tomuto zamezilo, je k dispozici speciální lopata, která může být provázána se systémem Earthworks a která mapuje, co je vlastně pod tím, co budeme kopat. Stačí jenom projet touto lopatou po tom terénu, než začnou vlastně provádět daný výkop a okamžitě mě odchází data na cloud, kde umělá inteligence je vyhodnotí a přijde mě informace o tom, v jaký hloubce a co za věc by se pode mnou mohlo nacházet. V současné době technologie, které se používají pro klasické geodetické měření, se můžou používat i pro řízení stavebních strojů. Výhoda tohoto zařízení je přenosnost. Můžeme ho sundat z rypadla a dát ho na nakladač, anebo obráceně ho můžeme vzít, naložit do kufříku a odvést ho na jiný stavební stroj. Protože finisher pokládá drahé konstrukční vrstvy, je přesnost velice důležitá. Finisher tady máme vybavený nivelačním systémem, který řídí 2 totální stanice a zároveň je u tohoto finisheru řízená automaticky šířka pokládky a směr pokládky. Finisher vybavený takovouto technologií pracuje s milimetrovou přesností, šetří obrovské úspory, které jsou spojeny s geodetickými pracemi a obrovské úspory na materiál. Ve stavebnictví se hodně dbá na bezpečnost, proto jsou stroje vybavovány speciálními kamerami, které umí detekovat člověka a zastavit stroj, aby nedošlo k nějaké kolizi. Stroje jsou vybavovány i technologiemi, kterým říkáme virtuální ploty. To znamená, že pokud stroj pracuje třeba v kolejišti nebo pracuje pod nějakým vedením, dá se přímo do digitálního modelu terénu nadefinovat tady ten virtuální plot a ten stroj se nedostane do situace, že by něco poškodil, anebo obráceně byl třeba poškozen od provozovatele. Moderní technologie, které jste dneska viděli na naší demoploše, si můžete vyzkoušet přímo na vašich stavbách. Stačí, když kontaktujete naše specialisty, anebo vyhledáte informace na našich webových stránkách sajtech _czech.cz.